otci se vrátil syn, Bůh pravý. Ráj znovu zalidněn ho slaví a zem jde dál vstříc věčným tmám. Rytíři krále z Nazareta teprve mají dobít světa. I vdechnut jim duch boží sám, že plní plamenů a síly, jak paprsky se porozptýlí, ohaři páně, rybáři a zvířů smrti lidi loví čeřenem divů svých a slovy, jež oheň ženou do tváří. Vězněni, štváni, bičováni, rytíři krále s jehož skrání, koruna trnová se skví, vždy znovu odvážně a jaře sklízejí v službách hospodáře žeň pro nebeské království. A dcera, matka, dívka páně, zří zpívajíc, ach zří i na ně, to pro ně zrcadlí ten jas, to naprosté vždy nové nyní, jež ani řasou nezastíní zachvění krve, zem a čas. Ba i tak ryzí nástroj těla stínil, že duše nedozřela až na dno čiré hlubiny, že její syn, to sladké zboží, to přetajemné poupě boží, jest on, Bůh sám, Bůh jediný. Trojnásob jediný a její, v plnosti lásky bez nadějí, neb vše, co býti má, už jest. Korunována svatým zřením, všem andělům, všem pokolením, zpívá svou sladkou blahozvěst, že tento chudý z Nazareta, až zetlí všechny trůny světa, na trůně svém se zaskvěje. Král panující v hloubi duší, skryt jako zpěv těm, kdo jsou hluší, král svrchované naděje.